Pane starosto, v pondělí 25. února se schvaloval na zastupitelstvu městský rozpočet. S jakou částkou bude hospodařit město v roce 2013? Tak město Příbram bude v roce 2013 hospodařit částkou 632 milionů na výdajové a samozřejmě musí tento rozpočet být vykryt i na straně příjmové. Počet byl koncipován jako schodkový a tento schodek byl vykryt na straně příjmu přebytkem z roku 2012, který byl ve výši 20 milionů 500 tisíc. Takže můžeme i říci, že to jsou prostředky, které nám vlastně zbyly z prodeje první polikliniky. Dále zapojujeme i část fondu oprav a modernizací ve výši cirka 6 milionů a k tomu jde, jde jako západnou položkou splátky úvěru více jak 7 milionů korun. Takže v této chvíli rozpočet je celkově 632 milionů korun. Může se počítat do příjmu i případný prodej chaty, která je na Šumavě a patří město Příbram? Tak co se týče Chaty Granit na Šumavě je zařazená na příjmové části rozpočtu. Je tam předpokládaná částka prodeje, protože tu částku nevíme, aby byla případně vysoutěžená ve výši cirka 10 milionů korun. Nicméně o prodeji chaty Granit bude dále jednáno separátně. Ten prodej ještě není zcela jako uzavřený. Rada města projednávala. Na svém jednání seznam zbytného majetku a myslím si, že správným způsobem rozhodla, že poskytne k projednání Komisi pro realizaci majetku města, školské komisi a sociální komisi, zda by tato chata patřící městu mohla ještě sloužit k jiným účelům, k sociálním, k zimnímu výciku škol a tak dále. V případě padla myšlenka i pro zdravotně postižené, když tam je to velmi diskutabilní, vzhledem tomu té špatné přístupnosti, většina pokojů je v patře a hlediska hygienických podmínek, takže o chatě Granit bylo ještě separátně jednáno a o případné prodeje by každopádně muselo rozhodnout zastupitelstvo města svým hlasováním. Počítal rozpočet také například z penězi na pořádání městských slavností nebo keramických trhů, které byly v minulosti? Tak co se týče městských slavností, tak v rozpočtu je částka v této chvíli schválená ve 500 tisíc korun a tato částka by měla pokrýt, pokrýt městských, městské slavnosti jako takové, které v loňské noce nebyly, ale v předloňské noce byly. Pořadatel bude vysoutěžen a v těchto dnech vlastně se začíná rozjíždět ten, ten celý cyklus toho pořádání těch městských slavností. Pamatuje rozpočet i na příspěvkové organizace města Příbramy? Ano, město Příbram pamatuje na naše příspěvkovky, eh, příspěvky, které byly schváleny v rozpočtu eh, města na 2013, na 2013, tak jsou ve stejné výši jako, jako, v loňském roce 2012. Takže by měli s, tím, s těmito prostředky finančními rozpo, eh, hospodařit příspěvkové organizace. Jednalo zastupitelstvo i o případných grantech? Ano, jednalo. jednalo. Granty byly schváleny ve výších, jako byly v roce 2012. Pamatovalo se dokonce i na církevní granty. V byl zřízen titul církevních grantů. Je tam v Police vyčleněno na tyto granty milion korun. Pane starosto, ještě se zeptám, jak probíhalo zastupitelstvo 25. února? Tak probíhalo, probíhalo celkem klidně, nicméně určití zastupitelé jako každoročně si získávají informace o rozpočtu až přímo na jednání místo, aby, aby si zjistili na jednotlivých odborech města dopředu, předjednali, zeptali se, bylo by jim to vysvětleno. A oni potom na jednání zastupitelstva z našeho pohledu jako zbytečně získávají drobné informace, chovají se, jako kdyby byli ve škole a e, prodlužují to jednání a e, ty jednání pak jsou velmi únavná a dlouhá.